Jmenuji se Hynek Bečka a jsem doktorand na Institutu Maxe Plancka pro sociální antropologii. Momentálně zkoumám konspiritualitu v rámci České republiky a v zásadě různé druhy politické mobilizace, které se v rámci toho konspirituálního prostoru dějí. A konspiritualita je vlastně slovo, které vyjadřuje řekněme takovou kombinaci víry nebo přesvědčení v různé konspirační teorie a zároveň praktiky, co souvisí s alternativní spiritualitou nebo západním ezoterismem. A moji vlastně respondenti vnímají, že žijí ve světě, který je kontrolovaný, je dominovaný různými neviditelnými silami, věří v existenci různých kabal, občas i třeba někteří z nich i třeba ještěranů a podobně. A myslím si, že tahle ta vlastně přítomnost těchto jako lidí ve veřejném prostoru byla nejvíc viditelná během pandemie. A momentálně se oni po tom, co pandemie skončila, snaží nějakým způsobem politicky mobilizovat a řekněme změnit a transformovat společnost. A dělají to mnoha různými způsoby, dělají společně permakulturní zahrady, aby si zajistili potravinovou soběstačnost, nebo vytváří digitální platformy, které mají za úkol jim pomoct vlastně řekněme s nějakou jakoby vládou a správou těch potenciálních komun a společnosti, kterou se snaží vybudovat. A nicméně to, co mi připadá nejzajímavější, je, že se vlastně nějakým způsobem snaží vytvářet nové formy politiky a toho, jak vlastně se dá politika vůbec dělat a jak si vlastně můžeme představovat nějakou společnou správu věcí. Myslím, že to nejdůležitější, co se dá vlastně předat z toho mého výzkumu, je, že to svým způsobem komplikuje to, jak vnímáme v současné době populismus, kde se často vlastně děje to, že pod tohleto slovo nebo pod tuto škatulku spadá spousta různých jako politických projevů, které nutně nemusí, které třeba často spolu nějakým způsobem souvisí, jsou mezi nimi nějaké rezonance nebo nějaká podobnost, ale třeba v tom případě mých respondentů, tak bez pochyby tam jsou různé nějaké sympatie vůči různým populistickým hnutím a tak dále, ale zároveň není možné je tak jednoduše jako škatulkovat jako úplně jednoznačnou součást toho populistického hnutí, protože zároveň jsou tam velmi jako podstatné rozdíly. A zároveň si myslím, že ten můj výzkum taky ukazuje to, že u konspiračních teorií je mnohem možná důležitější než ty samotné, řekněme, teorie nebo ty narrativy kolem nich, taky to, jakým způsobem se pak projevují v každodenním životě a vlastně jakým způsobem jsou založené a zapuštěné, řekněme, v nějakém každodenním životě a v každodenních pocitech, které prožíváme dennodenně. Tak kulturní antropologie mi připadá fascinující zejména proto, že vlastně umožňuje vidět nějakou vnitřní logiku nějakou vnitřní logiku v různých životech nebo světech nebo v systémech myšlení, které na první pohled třeba působí velmi jako iracionálně nebo úplně cize a které bych já třeba bez vlastně kulturní nebo sociální antropologie nedokázal pochopit a nedokázal bych do nich proniknout.